Děti z mateřské i základní školy v Kozmicích se každý rok věnují specifickému zaměření v rámci výuky a poznávání světa. Je to zase vyvrcholení projektu, který jsme letos nazvali To je nápad, anebo budu Einsteinem. A celý ten rok jsme vlastně se snažili v dětech vzbudit dobrý pocit i takovou potřebu vzdělávat se, objevovat věci, protože věda je něco, co vlastně posunuje svět i nás někam dál. Mladší i starší děti získávali cenné informace, poznávali a navštěvovali různé akce a získávali tak přehled o tomto oboru. Teď vlastně máme připravené různé soutěže i vystoupení a všechno v podstatě je završením tady tohoto projektu. Na rodiče, prarodiče i samotné děti čekal zajímavý program, na kterém děti předvedly pestrou škálu svého umění i talentu. Připravili jsme si nějaké písničky, pak budeme mít vlastně tancování robotu, trošku jsme se zaměřili na vesmírný svět, na to, že tady můžou přiletět taky mimozemšťané, třeba v létajícím talíři, nebo budeme zpívat i písničky o alchymistech, prostě to, co se dětem i líbí a co nám dělá radost. Neméně zajímavá expozice byla nainstalovaná v tělocvičně základní školy. Máme výstavu právě všech věcí, které děti v rámci toho celého roku vytvořili, co poznali, co se naučili, co se dozvěděli a myslíme si, že toho nebylo málo. Zájem rodičů byl opět velký a k prožití příjemného dne jistě přispělo i téměř letní slunečné počasí. Si myslím, že je to taková tradice, která už tady trvá dost let. V loňském roce jsme měli prajsko a bylo to taky jako úžasné, strašně moc lidí tady přišlo a máme z toho velkou radost. Je to taková poděkování nám, učitelům i dětem za celoroční práci. Pomyslnou třešinkou na dortu všech těchto aktivit byl dětský den. Mnoho pokusů si děti i dospělí vyzkoušeli u jednotlivých stanovišť. Z Kozmic, Rada Nadoležilová.